udělení titulu objev roku. No a jméno vítěze nám přijde prozradit též objev. Objev loňského ročníku Matony NBL a basketbalový reprezentant České republiky. Přichází Michal Šatnar. Tak kdo se ti dnes večer nejvíc líbil? Jste se měli o hodně vystoupení, ale nejvíc asi elitární. Elitární, víc je tamhle. Jo, máš kluka novýho, Evo. Sympatický objev roku. Matony NBL. Tak Michale, kdo se stal vítězem v této kategorii? Tak objevem roku 2011 se stává Gabriela Gunčíková. Nebo promiň, ale to je nádherný pár, dámy a pánové. Objev roku, Gábina Gunčíková a dres Michala Šotnara. A navíc k tomu ještě pro Gábinu dobrá zpráva. Automaticky s tímto vítězstvím je spojena též účast na příštím ročníku Sázava testu. Už teď si můžete koupit lístky. Gábina tam bude v této době, bude to strašně zajímavé. Tak krásný dobrý večer.